Hezky. Znovu centr Matějovského na zátočného, je to 1-0. Leo Krenské přivádí Spartu do vedení. Tak trošku, když jsme o tom hovořili, standardní situace, jasná výhoda pro Spartu a teď to bylo vidět naprosto markantně, protože Zápotočný skákal vlastně úplně sám. A třikrát byl sám, třikrát sám hlavičko. Ideální start pro tým Josefa Chovance, přežil úvodní šanci slávistů, od té doby je šéfem na hřišti. Takhle to dopadá, když dá Sparta první gól. A naopak, když Slávě inkasuje jako první. Počet pravděpodobnosti hovoří jasně, ale na Sportu je fajn to, že se nic vypočítat nedá. Důrazný Matějovský, Kveuke. 2-0. Já bych se nechtěl opakovat, ale zase by přišli slavističtí obránci jako namalovaní.